Vítejte u vysílání Vyškovského magazínu. V tomto vydání uvidíte debata o úpravě smetanových sadů, rekonstrukce přednádražního prostoru, ocenění vyškovských učitelů, akce Policie České republiky, 10 let projektu základní školy Purkyňova a na závěr Bible včera, dnes a zítra, výstava v knihovně Karla Dvořáčka. Nedávno jsme vám přinesli reportáž o plánované úpravě smetanových sadů. Tato informace zvedla vlnu zájmu o dané téma a vyskytlo se mnoho spekulací o způsobech úpravy parku. Nejvíce se diskutující bojí hromadného kácení. Dle radnice to tak není a předtím, než se k úpravě přikročí, tak bude široká veřejná debata. My jsme měli před minulou radu prezentaci firmy, která vlastně revitalizaci smetanových sadů ve Vyškově připravuje. Rada rozhodla na základě prezentace, že vlastně celé to rozhodnutí, včetně prezentace, bude představeno na zastupitelstvu, které by mělo rozhodnout. Já jenom chci říct, že na základě těch informací, které jsme od odborné firmy, která ten projekt připravovala, obdrželi, jsou zhruba následující. Buď začneme se smetanovými sady něco dělat, anebo je necháme ve stavu, které jsou, a za 20 let je budeme muset v podstatě vykácet, protože dle dendrologického průzkumu jsou ty stromy ve víceméně tu lepším, tu horším stavu, nicméně nejsou to stromy zrovna nejmladší. To je jedna věc. Druhá věc, firma ve spolupráci s odborem životního prostředí připravila jakousi etapizaci a já bych chtěl jenom tady upozornit, že v rámci té etapizace nekácíme smetanové sady. Opravdu v rámci těch jednotlivých etapách se bavíme o jednotkách stromů, tak aby se park prosvětlil, aby se dali vysadit nové stromy, které samozřejmě musí mít přístup k živinám, ke světlu, ke slunci. Já nepasuji do toho, kdo tomu rozumí, já jenom vycházím z dat a z informací odborné firmy a takhle jsme se i shodli na radě, proto jsme to přesunuli, jak jsem říkal, na zastupitelstvo a já bych chtěl všechny občany, kteří mají zájem o zeleň a o smetanovy sady, pozvat na jednání zastupitelstva, které proběhne 29. dubna tohoto roku, tak aby mohli tu prezentaci zhlédnout, po případě samozřejmě můžou být zodpovězeny jejich dotazy. Rekonstrukce místních komunikací, křižovatky a vybudování záchytného parkoviště. To je součástí celkových úprav prostoru před budovou železniční stanice, které má v plánu město Vyškov. V současné době se zpracovává projektová dokumentace pro územní řízení. Město Vyškov, abych to uvedl, ještě vlastně zareagovalo na tu situaci, která je kolem železnice, rekonstrukce železnice Brno-Přerov, kdy vlastně dráhy mají, intenzivně projektují a vlastně ta rekonstrukce by, nedokážu říct kdy, ale v nějak dohledné době měla proběhnout. A samozřejmě součástí té rekonstrukce železnice bude i rekonstrukce nádražní budovy, což je v majetku drah. Ale město Vyškov samozřejmě zareagovalo na tuto situaci, že pokud bude toto opraveno, tak by chtělo být připraveno a chtělo by upravit ten prostor před nádražím. A v současné době je to v intenzivním projektování, bude se to podávat na územní rozhodnutí a připraví se do konce června projekt pro stavební povolení. V červnu by mělo být podáno na žádost o dotaci z regionálního operačního programu Jihovýchod a vlastně v okamžiku, kdy by ta dotace město obdařilo, tak by se začaly všechny přípravné práce k zahájení. Předběžný rozpočet na tuto investiční akci je 25 milionů korun. Město se samozřejmě bude snažit dosáhnout na dotace. Důležitější však je, co tato úprava přinese běžnému občanovi. Běžný občan určitě ocení samozřejmě nové dvě moderní autobusové zastávky, informační tabule světelná s aktuálními odjezdy, příjezdy vlaků, autobusů. Dále, což je velmi podstatná věc, bude tam parkoviště jednak pro krátkodobé stání, pro taxislužby přímo před nádražím a vedle nádražní budovy parkoviště pro dlouhodobá stání, takzvaný park and ride, to znamená zaparkuj a cestuj dál hromadnou dopravou, to znamená vlakem. A to si myslím, že bude hodně využívané. Bude tam samozřejmě i přístřešek pro odstavení jízdních kol. V roce 2014 by se tak mohlo začít s pracemi na úpravě přednádražního prostoru. Nepřímo s tím také souvisí rekonstrukce železnice, zdvojkolejnění trati a stavební úpravy viaduktu v parku, které má v plánu Jihomoravský kraj. Na tyto záměry navazuje městem plánované narovnání silnice v Havlíčkově ulici. Havlíčková ulice, tam myslím, že trošičku jsou problémy nebo drhne celý tento projekt se soukromým vlastnictvím budov a vedou se intenzivní jednání, aby toto všechno bylo připraveno. U
příležitosti Dne učitelů ocenilo vedení města a jednotlivých vyškovských škol v úterý 26. března v obřadní síni vyškovské radnice nejlepší pedagogy ze základní školy Letní pole, Morávkova na výhlídce nádražní 5, Purkyňova a základní školy Tršova. Dříve se podobné ocenění předávalo na koncertě ke Dni učitelů, který nebyl příliš oblíbený, a tak radnice přistoupila ke komornějšímu a důstojnějšímu ceremoniálu. Je velice důležité to, že my za město Vyškov jsme přišli s tím, že chceme této učitelské profesi vzdát hold. Této profese si nesmírně vážím a proto jsem přišel s Alešem Musilem s touto myšlenkou, že bychom rozvinuli nějakou tradici v oceňování učitelů. Šli jsme systémem takovým, protože doopravdy nemůžeme na radnici znát práci každého učitele dopodrobna, tak jsme oslovili ředitele našich základních škol, kde jsme zřizovatelem, kteří měli provést nominace, a my jsme v toto slavnostní odpoledne učitele ocenili. Samozřejmě tento den není jenom poctou těm učitelům, kteří byli vybráni, ale vážíme si práce všech učitelů a tím jsme chtěli vzdát hold celé jejich profesi. Z každé školy byli učitelé oceněni například 2, 3. Po dohodě s vedoucí odboru školství, kultury a sportu paní Lakomou jsme dali výzvu našim učitelům, že bychom chtěli od ně nominace 1 až 3 učitele. Bylo na rozhodnutí příslušného ředitele té základní školy, kolik ze svého týmu se svými spolupracovníky, což znamená zástupci, vyberou a doporučí ředitelů pro tento 0. ročník, řekněme, a v této tradici chceme pokračovat i nadále v dalších letech. Policie České republiky si na velikonoční víkend připravila několik bezpečnostních a preventivních akcí. Ne všechny ale byly pro řidiče nepříjemné. Třeba za to, že jste před jízdou nepili, vám policista daroval jedno pivo. Dneska tady probíhá dopravně preventivní akce s názvem Řídím, piju, ne alko, pivo, kdy v rámci dopravně bezpečnostních akcí kontrolujeme řidiče, kontrolujeme vůbec dodržování obecně platných předpisů silničního provozu i se zaměřením pochopitelně na to, zda nepožili před jízdou alkoholický nápoj. Tato akce byla zaměřena především na prevenci, a tak nakonec byli oceněni všichni kontrolovaní řidiči. Pod vlivem alkoholu nebyl ani jeden. V opačném případě by jim místo dárku hrozily vysoké tresty. V případě, že alkoholická zkouška je negativní, abych začala tímto, tak dostává řidič nebo řidička od Českého svazu pivovarů a sladoven nealkoholické pivo jako upozornění, že je to bezpečná varianta toho, jak se nevzdát třeba té pivní chuti. A pochopitelně v případě, že je dechová zkouška pozitivní, tak tam záleží na hladině alkoholu. Obecně lze říci, že pokud ten řidič nadýchá do 1 promile, tak jde o přestupkové jednání, kdy toto řeší správní orgán. S tím, že pochopitelně řidiči zakážeme další jízdu, je mu odebrán řidičský průkaz. Když je tam už potom nad 1 promile, tak už jde o trestný čin, kdy jde o trestný čin ohrožení pod vlivem návykové látky, za což hrozí až rok vězení. Většinou se vždy ještě uděluje i v případě toho přestupku, vždycky správní orgán ještě udělí zákaz řízení. Řidiči občas odmítnou dechovou zkoušku, mohou k tomu mít různé důvody, ale nejčastější je ten, že alkohol požili a sázejí na strategii, že než se dostanou k odběru krve, tak alkohol vyprchá. Stává se to, že řidič odmítne provedení dechové zkoušky, ale na to zákon taky pamatuje, protože tam vlastně jste posuzován, jako byste ten alkohol už v krvi měl, takže to znovu řeší správní orgán a je tam značná pokuta. Preventivní akce podobného charakteru není samoúčelná, neboť nehod způsobených alkoholem neubývá, spíše naopak. V posledních letech přibývá řidičů, kteří požijí alkohol, hlavně teda co se týká mladých řidičů. Základní škola Purkyňova letos oslavila 10 let fungování svého projektu nazvaného Žijme spolu, pomáhejme si, který se týká především prevence šikany na základních školách. 10 let je dlouhá doba, a tak bilancování, kam se projekt za tento čas dostal, je na místě. Za těch 10 let určitě jsme se posunuli dále, protože děti, které nám začínaly v projektu jako prvňáci a druháci, tak teď už jsou osmáci, deváťáci, už si vlastně ty aktivity zažili a už vlastně to, co zažili pozitivního, můžou předávat dál těm mladším. V projektě spolupracují mladší a starší ročníky 2 roky. Cestou spolupráce těchto 2 ročníků vlastně se snažíme předcházet rizikovému chování na škole, šikanování, intoleranci a celkově zlepšovat sociální klima na škole. Oslavy na škole vyvrcholily obdobou školní akademie, kde děti především předváděly schopnost bezpředsudkové komunikace napříč mezi ročníky. My každý rok organizujeme vernisáž k projektu, ale vždycky to bylo jenom krátké vystoupení, a protože slavíme 10 let projektu,
projektu. Rozhodli jsme se zorganizovat téměř hodinové vystoupení žáků, které vlastně svým obsahem i významem se přibližuje školní akademii. Určitě děti ukážou, jak jsou šikovní, co se naučili, ale my hlavně chceme ukázat, jak dokážou spolupracovat děti různého věku napříč vlastně všech ročníků. Při přípravě jsme byli mile překvapeni, jak děti spontánně vytvářely skupinky různého věku a připravovali si sami své vystoupení. V knihovně Karla Dvořáčka ve Vyškově se uskutečnila slavnostní vernisáž unikátní putovní výstavy Bible včera, dnes a zítra, jejímž autorem je občanské sdružení i4U. Unikátní výstava Bible včera, dnes a zítra vlastně přibližuje Biblii a její poselství. Celá výstava obsahuje zhruba 300 exponátů bezmála v 80 jazycích. Ty nejstarší materiály, které tady máme, tak jsou z poloviny 16. století. A je to vlastně takový průřez právě od poloviny 16. století do současnosti. Výstava skýtá mnoho zajímavých informací o této knize knih a můžete na ní vidět spousty jejich variací a kuriozních zpracování. Možná z těch nejzajímavějších exponátů jsou tady samozřejmě ty nejstarší z roku 1549, ale je tady například ruční přepis jednoho evangelia, které přepisoval politický vězeň v roce 1958 ve věznici na Mírově, a taková zajímavost, přepisoval to na cigaretových papírek. Možná z těch dalších zajímavostí je tady třeba Bible do nepohody, té Bible, která je voděodolná, anebo jedna z nejmenších biblí na světě, která existuje, je to Bible, která je určená pod mikroskop. Na tomto malém slajdu je kompletně celá Bible v angličtině. Jedna z doplňkových materiálů, který tady máme, tak je ruční přepis Bible, kdy se snažíme přepsat celou Bibli. Ty jednotlivé materiály budou nakopírovány a zůstanou v místech konání těch výstav, to znamená po celé České a Slovenské republice. Nejmladší slečna, která psala, tak jí byly 4 roky, ta je z Přerova, a nejstarší paní 94 let z Kežmarku. Celá výstava už poté zhruba 4 roky po celé České a Slovenské republice. V tuto chvíli je ve Vyškově a po Vyškově cestuje do Trstěně na severní Slovensko. Výstava není zaměřena na víru či náboženství jako takové, ale především na Bibli jako knihu. Není tedy potřeba být věřící či Bibli dokonale znát. Na výstavu není potřeba se vůbec připravovat, jediné, co je potřeba, tak mít trošku času. Všechny návštěvníky, kteří tady přijdou, tak se snažíme provést, snažíme se jim ukázat jednotlivé zajímavosti, které tady máme. Návštěvníci sami mohou prolistovat, mohou se podívat na zajímavosti, které tady jsou. A pokud samozřejmě budou mít jakoukoliv otázku, která souvisí s Biblií nebo křesťanstvím, tak samozřejmě, pokud víme, tak zodpovíme. Výstavu si můžete v sále knihovny Karla Dvořáčka prohlédnout do 11. dubna. Občanské sdružení Thália a Městské kulturní středisko pořádají 13. ročník dětské divadelní přehlídky Trdlinky 2013 ve stínu Pyramid. Trdlinky se v tomto roce konají ve dnech 5. a 6. dubna v Besedním domě. Více informací naleznete na www.ostalia.cz. 9. dubna si nenechte ujít koncert skupiny Hradišťan od 19 hodin v sále Besedního domu. Knihovna Karla Dvořáčka pro vás připravila tyto akce. Nenechte si ujít poslední z cyklu seminářů muzikoterapie Píseň v srdci s Petrou Vinšovou 5. dubna v 9.15 v sále knihovny. Seminář se koná ve 3. podlaží v hudebním oddělení. 5. dubna od 6:30 do 10:30 večer se všechny děti od 6 let v doprovodu rodiče mohou těšit na večer s Andersenem na téma strašidla a strašidelné příběhy. Do 11. dubna si v knihovně můžete prohlédnout unikátní putovní výstavu Bible včera, dnes a zítra. Výstava je ke zhlédnutí v provozních hodinách knihovny. Muzeum Vyškovska vás srdečně zve na vernisáž výstavy Poklady muzea Vyškovska 9. dubna v 16 hodin v prvním patře muzea. Výstava potrvá až do 29. prosince. Muzeum Vyškovska pro vás připravilo výstavu Velikonoce a kouzlo skla. Výstavu si můžete prohlédnout do 7. dubna v Zámecké komoře. K výstavě patří i tvořivé dílny. Jaká je technika květinových vazeb aranžovaných do nádob či vázaných dárkových kytic? Jak vybírat jednotlivé druhy květin a doplňkového materiálu? S tím vším vás seznámí přední český florista Slávek Rabušic, a to nejen slovně, ale především praktickými ukázkami. V neděli 7. dubna v 15 hodin v sále Muzeu Vyškovska.